Ve studiu se mnou dnes Vít Voláček, předseda představenstva společnosti Kontek. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, Kontek slaví v těchto dnech, tedy na podzim roku 2013, 15. výročí. Jak hodnotíte vývoj společnosti těch posledních uplynulých 15 let? Tak samozřejmě tím, že Kontek začal v říjnu 1998 podnikat v podstatě na zelené louce s 5 lidma, tak samozřejmě během té doby firma ušla obrovský kus cesty a dneska je to firma, řeknu, standardního evropského formátu, standardní evropský výrobce, takže samozřejmě bylo to 15 let, kdy na začátku to byly zajímavé doby, kdy si člověk všechno musel udělat sám, přes doby, kdy už musel spolehat na spolupracovníky, dodavatele, kolegy, do doby dneska, kdy musíme už opravdu mít všude standardní procesy a musíme mít standardní řízení všech procesů, protože bez toho bychom nebyli schopni asi vůbec fungovat. Začátky společnosti Kontek byly doslova do písmene baťovské. Vy jste začínali s 5 zaměstnanci a ty začátky rozhodně nebyly jednoduché. Dá se prozradit, že jste se k tomu vašemu hlavnímu oboru dostali tak trochu náhodou, protože jste potřebovali podobná zařízení a zjistili jste, že jich není dostatek a především kvalitních v České republice. Jak to tehdy bylo? Tak vlastně ta prahistorie je v tom, že v roce 1995 jsme s otcem začali budovat velký obchod, který prodával zařízení pro telekomunikační a datové rozvody a jednou z těch součástí byly rozvaděče. A přes několik, řeknu, neúspěšných jednání o spolupráci jsme došli k závěru, že nejlepší to bude si to dělat sami, protože si to uděláme, jak chceme. Takže jsme v tom roce 1998 začali s cílem vyrábět, řekněme, 100 rozvaděčů měsíčně pro své potřeby, jenom pro představu. V dnešní době ten počet rozvaděčů se pohybuje někde kolem 3-4 tisíc měsíčně a samozřejmě to není jediný portfolio, který dneska vyrábíme. Jak já s oblibou říkám, prostě špatný obchodní plán, ale to se prostě stát může. Pane řediteli, jaký je hlavní výrobní program společnosti Kontek po těch 15 letech, po tom dynamickém vývoji? Tak samozřejmě ten vývoj byl dynamický většinou nahoru, ale byly léta, kde byl dynamický i směrem dolů a my jsme vlastně rok před krizí, to znamená, řeknu, začátkem roku 2007, jsme se začali pouštět jako jeden z mála výrobců i do řešení pro datová centra. V té době to samozřejmě byla řešení pro datová centra v oblasti hlavně pasivního řízení vzduchu, to znamená úpravy rozvaděčů, tak, abychom byli schopni dobře řídit tok vzduchu v rozvaděčích. Během roku 2008 v podstatě jsme to portfolio rozšířili do stavu, kdy to už nebylo jenom kdy to nebyly už jenom to pasivní řízení, ale bylo to i chlazení, inteligentní napájení a to vlastně nás, řeknu, i po tom roce 2009, kdy byl velký propad, tak tenhle ty výrobky nás byly schopni udržet, ale protože jsme samozřejmě chcem dodávat zákazníkům všechno, celou šíři portfolia, tak nejenom, že jsme investovali do těch, řeknu teď, high-endových řešení, které si jako jedny z mála výrobců v Evropě vyrábíme sami, to znamená, vyrábíme si sami chlazení, vyrábíme si sami rozvaděče, vyrábíme si teď už i sami inteligentní napájení, tak jsme řekli ne, my chceme ale vydávat těm zákazníkům i ty obyčejné, řeknu, housky na krámě, tak tyhle ty výrobky dál taky propagujeme, dál se snažíme rozvíjet ty trhy s těma každodenníma výrobkama. Takže dneska se dá říct, že Kontek opravdu vyrábí všechno od těch jednoduchých výrobků až po ty nejvíc sofistikované výrobky, které si člověk dovede představit. A jak to je z pohledu, řeknu teď, rozvaděčů, je to z pohledu chladicích systémů, je to z pohledu řízení kabeláže, z pohledu inteligentního napájení a v současné době vlastně rozvíjíme další větev našeho výrobního programu. Loni jsme vlastně vyšli s první řadou venkovních rozvaděčů a to už není jenom IT, je to i pro průmysl a v dnešních dnech v podstatě vyjíždíme ven s řadou průmyslových rozvaděčů a jako zase jedna z mála firm v Evropě to děláme opravdu na, řeknu teď, opravdu sofistikovaných strojích, tak aby jsme nekonkurovali jenom cenou, ale aby tam byla i ta kvalita a ta, řeknu, ta naše konkurence nebo tu konkurenci, kterou dneska vnímáme my na těch trzích, jsou hlavně ty 3-4 světoví hráči. Nechcem tady asi tolik bojovat s lokálním výrobci, když dneska musím říct, že
cenově jsou si firmy plus minus už srovnaný, jenom ty světoví hráči dodávají vyšší kvalitu, řeknu lepší servis, určitě lepší kvalitu, nevím, ten servis není úplně jistý. Společnost Contec, přestože je významnou společností sídlící na Vysočině, dobila evropské trhy. Které jsou ty nejdůležitější evropské trhy? A já musím říct, že oni to nejsou vlastně už jenom evropské trhy, že už jste dneska celosvětová společnost. Přesně tak. V rámci našich firem máme výrobní závod vlastně v Pelhřimově, další výrobní závod je v Příbrami, sídlo je v Praze, máme dneska vlastní pobočky v Rakousku, v Rusku, máme už své lidi dneska na Ukrajině, pobočku ve Francii, v Beneluxu, v Holandsku. V Dubaji máme své lidi v Saudské Arábii, což už jsme se dostali do Asie a vlastně nejnovější přírůstek, relativně vlastně podstatně větší investice je nový výrobní závod v Bangalore v Indii. Bangalore je vlastně IT hub Indie. A samozřejmě my tam spolíháme, že ta výroba, která tam bude, bude hlavně pro ten indický trh. 1,2 miliardy lidí jenom v Indii dávají, řeknu, dostatečný závdavek k tomu, abychom tam byli schopni úspěšně konkurovat. Jsme třetí vlastně světový výrobce, který tam otvírá svůj výrobní závod, takže máme proti sobě dva největší světový hráče, plus teda jsme tam my a řadu teda lokálních výrobců, kteří samozřejmě se týče šíře portfolia technologicky, nejsou na té výši, takže doufáme, že to by měl být ten základ toho úspěchu tam, že dodáme, řeknu, stejně kvalitní výrobky jako ty světoví výrobci a doufáme, že ta flexibilita, kterou tam budeme schopni dávat, bude vyšší než ty ostatní konkurenti. Pane řediteli, vy jste významný zaměstnavatel na Vysočině. Kde vy z pohledu personalistiky vidíte ty největší překážky, se kterými se během svého podnikání za těch 15 let setkáváte? Tak, samozřejmě těch překážek bylo několik, ale kdybych řekl takový ty hlavní, tak ne všechny města v kraji Vysočina mají podobně dobré podmínky pro vybudování průmyslového areálu, který jsme dodnes dobudováváme, jako má Pelhřimov. To bych řekl, že je jedna věc, samozřejmě to jsme museli řešit, proto došlo i přesunu vlastně celé výroby do Pelhřimova firmy Contec. A to je jedna z věcí, ale říkám, vyřešili jsme to, protože zase obráceně Pelhřimovu, řeknu, je hodně vstřícné město, kde se dá komunikovat jak s lidmi z, řeknu, provozu, tak samozřejmě s vedením města, dají se s nimi ty problémy řešit a vyřešit. Takže tady problém v tuto chvíli osobně nevidím. Samozřejmě je to problém, ale to není problém jenom Vysočiny, je to problém středoškolského vzdělávání, schopný, zkušený lidi, strojaře, techniky. To je prostě problém, protože opravdu, co já dneska vidím, tak co si ve firmě nezaškolíme, neproškolíme, tak málo kdy jsme schopni dostat kvalitní lidi zvenku. Za těch 15 let společnost Contec ušla poměrně dlouhou cestu a v posledních letech je ta cesta velmi rychlá a dynamická. Vy jste vybudovali moderní testovací laboratoř, multifunkční budovu. Co všechno dalšího ještě připravujete a co v těchto dnech budujete? Tak Díky, že o tom mluvíte, samozřejmě my jsme loni začátkem roku 2012 otevřeli vlastně novou multifunkční budovu. To byla zhruba investice za 110 milionů, jestli se nepletu. A v podstatě to byl první větší investice tohodle rozsahu a v roce 2012. Teď pokračujeme vlastně v roce 2013 podstatně větší investicí, kdy dobudováme celý výrobní areál, budujeme halu o rozloze zhruba 7000 m2 a samozřejmě do ní instalujeme nové technologie. Ta investice se pohybuje na hranici 200 milionů korun, takže v podstatě během 2,5 roku proinvestuje firma Contec tady v České republice na Vysočině kolem 300 milionů korun do nových budov, do nových technologií. Ale on ten dynamický rozvoj, všichni říkají, vždycky vidí, je, tady stavíte halu, to je super, to se asi daří, tady kupujete nové mašiny, ale já vždycky říkám, jo, ale to je ta nutnost. Ta první věc je, že musíme mít výrobek nebo služby, který těm zákazníkům jsme schopni nabídnout. A to je, řekl bych, asi ten hlavní klíč k úspěchu. Investice do vývoje, jednak v obchodě, ale samozřejmě do vývoje i
co se týče konstrukce nových výrobků, nového portfolia. Takže tohle je zásadní investice do obchodu a do vývoje nových výrobků. To jsou dvě zásadní věci, které předcházejí to, že něco stavím. Samozřejmě, jak říkám, to, co stavím, to každý vidí, říká, vy něco stavíte, vy asi máte hodně práce, ale to už je ta konečná fáze, že něco stavím, to znamená, doufám, že tu práci budu mít a tu si zajistím jenom novejma výrobkama a obchodníma příležitostmi. Pane řediteli, na závěr našeho rozhovoru, co byste si přál do těch dalších 15 let, jakou další cestu byste přál společnosti Contec? Tak já bych hrozně rád, aby Contec byl stabilní nadnárodní výrobce, aby jsme nebyli závislí na jednom segmentu trhu, aby jsme nebyli závislí na jednom kontinentě, protože Evropa je v tuhle tu chvíli ve stavu, ať si kdo chce, co chce říkat, tak krize možná pomíjí, možná nepomíjí, ale určitě nelze očekávat, že Evropa někam poroste, protože pokud jste na špičce světa, tak samozřejmě tam se roste hůř, takže proto my se chceme opřít opravdu o asijské trhy, chceme se opřít možná i o trhy na dalším kontinentě, aby ta stabilita tady byla a co je obrovská výhoda, řekl bych, ta stabilita tady bude pro centrálu v České republice, protože samozřejmě Contec jako česká firma, pokud všechno půjde tak, jak má, tak bude mít centrálu v České republice, to znamená, bude to česká nadnárodní firma. Říká Vít Voláček, předseda představenstva a výkonný ředitel společnosti Contec. Pane řediteli, díky za rozhovor a hodně štěstí.